Ahoj! Guido, jak to, že ti má krásná pneu padá, co? E non urlare a me, mi hai sorpreso! Luigi, hallo! Ahoj, můj přítel. Hele, do města přijeli nový auta a chtějí se mnou závodit. Potřebuju nový gumy. Chceš má slavná bílá pneu, jo? Ne, Luigi, potřebuju něco extra. Něco trochu většího. McQueen, ke mně! Nadělám s tebe sekano! Před náma se neschováš! Tak to tu pro tebe něco mám, Guido? Dobrá, gumy už máš, ale máš taky mentální výdrž. To brzy zjistíme. Tato! Ha ha ha!
s tebe se chvenou. Nikdy nevíš, kde pes uhodí. To byla čurina! Říkal jsi něco, ty tam dole? Už je po závodě, Blesku McQueene. Už můžeš přestat řvát. No jo, pravda, promiň.